Byl jsem potěšen, protože v televizních pořadech už jsem účinkoval, takže vím, o co jde a skutečně jsem byl potěšen. Vzhledem k tomu, že pan Kraus má skvělý štáb a tým, tak mě zpovídal pan Rešeršer, takže mám představu, ale počítám i s tím, že se bude ptát na jiné věci, protože je to zábavný pořad a jsem celkem připravený na všecko. To je teďka trošku otázka hodně na tělo a hodně na rychlo. On má na přípravu, myslím si, víc času než já, ale teďka, kdybych to měl střelit, jak dlouho trvá jemu příprava na ty tři hosty, které má v pořadu? Jak už jsem říkal, tak v televizi jsem několikrát vystupoval, takže vím, o co jde. Znám i v uvozovkách více nasvícená prostředí, která jsou hodně komplikovaná pro mě, když dělám nějaké vystoupení, protože potřebuju vnímat prostor, na ty světla nejsem zvyklý a tak dále. Ale tady, pokud se ještě domluvíme na těch světlech, tak to bude úplně v pohodě, si myslím.